Ahoj, já jsem Vláďa z Minduku, dneska je tu se mnou Bohdě. Ahoj, já vás všechny zdravím. A my se společně podíváme na naši novinku Malí alchymisté. Malí alchymisté jsou novinka od CGE. My tady už máme anglickou krabici a česká bude dostupná na přelomu října a listopadu, pokud myslím se nepletu. Myslím si, že by to v dobrém případě mohlo být už příští. Tak budeme držet palce. Malí alchymisté jsou hra pro 2 až 4 hráče přibližně od 7 let. K tomu se ještě dostaneme, kdy jedna partie vám zabere přibližně 20 až 40 minut. No a já jsem si tentokrát pozval Bohdu, protože ta tady tuhle hru hrála po celý víkend a tak nám o ní může něco povykládat. I když se jedná o anglickou hru, tak uvnitř jazykově až na pravidla nezávislá, tak se můžeme rovnou podívat, co najdete uvnitř této krabice a zároveň si vysvětlíme, jak se tady tato hra hraje. Ve hře Malí alchymisté se budete snažit přijít na správné kombinace magických přísad, abyste vytvořili lektvary. A to se budete snažit tady v rámci nějaké minikampaně, kde se budete postupně odemykat nějaké věci. Hnedka v krabici naleznete pravidla, ta nejsou nějak obšírná, ale hlavně tady jsou takhle zalepená tady takovýma pečetima. Přesně tak, to znamená, my už to máme rozlepené, protože jsme si kampaní prošli celou, ale vy, pokud dostanete pravidla nová, tak v podstatě tady tu pečeť už neotevřete. Dál už se nedostanete, pro vás ty pravidla končí v podstatě tady na straně 8. To je ta nejlehčí úroveň, protože, jak jsi zmínil, je to minikampaň, ale v podstatě se tam zvyšuje obtížnost toho hraní. Jasně, takže tady jde spíš o to, že než aby to byla nějaká příběhová kampaň, tak spíš ta hra pomalu učí hráče jednotlivé mechaniky a jak funguje. Ano, a myslím si, že je to odstupňované, tím se vrátím k tomu věku, protože třeba úroveň 1 a 2 si myslím, že je určitě vhodná pro děti od 7-8 let, ale úroveň třeba 6-7 si myslím, že už je velká zábava, zejména pro dospělé a ty děti. Minimálně takhle malí by tam nebyli konkurenceschopní. Nevím, jestli by to vůbec pobrali. Je ale fajn, že aspoň ta hra takhle jako dá se škálovat co do obtížnosti a zároveň může růst vlastně s těmi dětmi, pokud je bude vlastně bavit, tak vydrží na několik let dopředu. Pokud znáte původní alchymisty, tak tady mechanicky nebo tematicky je i ta hra poměrně podobná, pořád tam funguje nějaké tady vlastně kombinování přísad a stejně jako i v předchozí hře budete k tomu potřebovat mobilní aplikaci, kterou si můžete zdarma stáhnout jak pro Android, tak pro iOS. Přesně tak. A my tady teda postupně projdeme, jak to funguje a rovnou si ukážeme tady nějaký příklad. Tady vlastně už rovnou to jsou nějaké hráčské desky. Ano, tohle je hráčská deska, kterou dostane každý hráč a tady dole vidíte jednotlivé ingredience, které máte, ze kterých vlastně vaříte lektvary a zároveň kombinaci jednotlivých ingrediencí si zaznačujete, jaký lektvar se vám podařilo uvařit. Zároveň kromě téhle desky hráče dostane každý hráč tady takovouhle zástěnu, aby ostatní spoluhráči neviděli, jaký lektvar se mi podařilo uvařit. Úplně nevím, kam to mám postavit, tak zkusíme to tady. Tak, přesně. Teď nevím, jestli dobře vidíte, v podstatě za mou zástěnou mám takový stojánek na dvě ingredience. Každý lektvar vlastně vařím vždycky přesně ze dvou ingrediencí. Tvary ingredience jsou tady čtvercové. Čtvercové destičky. Na začátku tahu já budu mít k dispozici tři ingredience. Řekněme, že tady budu mít tady nějaký pařát, štíra a žabičku. A rozhodnu se otestovat, že zjistím, bude to můj první lektvar, takže vůbec netuším, co se z čeho vaří. Musím uvařit lektvar tady ze štíra a kuřecího pařátu. Nyní je ten okamžik, kdy já budu potřebovat aplikaci, kde zmáčknu uvařit lektvar a vyberu si, teď máme nastavené ruční zapínání, v té aplikaci je také možné si nastavit skenování, kde vlastně tu kameru toho telefonu zamíříte. Ukázat. Když se vlastně přepnu tu kameru, tak tady jenom zamířím a takhle mi to vlastně... Přesně. Naskenuje mi to a potvrdím si, jaký lektvar jsem uvařila. Přičemž tady ta kombinace je pro každou hru unikátní, tam se vytvoří vždycky nějaký kód té dané hry. A takže vlastně, aby se to vždycky udělalo nějak správně a pokud máte více zařízení u stolu, tak stačí zadat ten kód a vlastně každý může mít ten svůj telefon a může si to ověřit. Přesně tak. Můžete si posílat jeden telefon nebo každý mít svůj.
A já teď vím v téhle hře, že z kuřecího pařátu a štíra se mi podařilo uvařit modrý lektvar. Takže už je to nějaká informace, kterou já do té hry mám. To je vlastně ta aplikace, to je pěkný, že nám ukáže i, že teďka ty dvě ingredience máme zahodit a dobrat si dvě nové. Přesně tak. To tady máme dál, protože k čemu by mi ty lektvary byly, když bych si jenom vařila a vlastně nic bych s nima nemohla dělat dál. Takže my tady máme nějaký trh. Teď mi chybí destička konce trhu. Kde? Úplně dole je destička konce trhu, která mi indikuje také konec hry, minimálně v té první partii. A dále tady mám nějaké zákazníky, kteří by si rádi ode mě nějaký lektvar koupili. Já je zamíchám na začátku hry, tady je položím. A v podstatě tady mi i leží zásoba destiček, které potom postupně přicházejí do hry, nebo respektive dobírací hromádka, ze které si dobíráme ty ingredience. Ve chvíli, kdy my poprvé dobereme tady tuhle hromádku, rozebereme si, tak přijde tady ten zákazník na ten trh a vím, že bude chtít nakupovat červený lektvar ohnivý. Destičky opět zamícháme, dáme nahoru a ohnivý lektvar bude v kurzu do té doby, dokud opět nevyprázdníme tady celou hromádku. Pokud v tu chvíli, kdy tady ohnivý lektvar je v kurzu, se mi podaří uvařit ohnivý lektvar, tak kromě toho, že si to zaznačím zase na té svojí destičce, abych věděla, z jaké kombinace, ale samozřejmě můžu uvařit i kombinaci, kterou už jsem uvařila předtím, v tu chvíli si to nezaznačuju, tak já kromě toho zaznačení dostanu ještě 3 mince. A to je v podstatě to, o co tady jde. Takže vlastně cílem zjistit, jak namíchat jednotlivé lektvary a potom jen jich namíchat co nejvíc a prodat je patřičným zákazníkům. Přesně tak. Postupně se mi tady vystřídají všichni 3 zákazníci a ve chvíli, kdy se objeví, trh je uzavřen, tak hra končí, počítáme si peníze a ten, komu se podařilo na lektvarech vydělat nejvíce peněz, tak je vítězem. To zní fajn, vlastně fajn, že tady ta první hra je poměrně osakaná co do pravidel, takže vlastně tohle je všechno. Snažíte se tady zjistit za pomocí těch kombinací, o co vám jde. A jo. Funguje to pěkně, ale když se tady podíváme dál, tak tady kromě toho, že nalezneme ty 3 další zástěny, tak nalezneme i tady tyhle klíče. Pokud ono všechno vám v podstatě říká ta aplikace, po případě to máte napsané i v pravidlech. Pokud vy na konci hry získáte klíč, po dohrání té první hry ten klíč dostanete už jenom tím, že jste se dostali na konec hry, takže máte možnost si ten klíč nalepit přesně tady na ten zámeček krabičky číslo 2. Tady jsou právě takhle. Je tady 6 krabiček a když se tady nalepíte, tak potom tu krabičku si můžete odemknout. Zase to udělá aplikace, funguje to pěkně, že zase se musí zaměřit na tu krabičku s těma nalepenýma známkama. Přesně tak. Já jsem tuhle hru měla půjčenou tady z kanceláře, takže jsem neúplně chtěla lepit klíče. Takže jsem několik minut skenovala a pokoušela se naskenovat krabičku, než jsem pochopila, že pokud tam nemám nalepený klíč, tak se mi nic neodemkne. Ale nemusíte se bát, tady ty další úrovně se dají odemknout i ručním nastavení, takže ano. Opravdu lepit nemusíte, ale pokud chcete, tak si můžete užít tady nějaký ten legacy prvek. Těch krabiček, jak už jsem říkal, je tady 6, postupně přináší nové a nové věci, jsou tam i poměrně velké zvraty. My vám o tom teďka v rámci této části videa už víc asi neřekneme, aby když si tu hru zahrajete, tak abyste o nic nepřišli a nic si takhle nevyzradili. Já co možná ještě dodám, tak ta hra nejen, že vlastně procházíte, otvíráte si nějaké překvapení, ale ta hra se výrazně stěžuje. To znamená, opravdu přidává to něco nového do té hry, jsou tam novější pravidla, i když ty pravidla stále nejsou příliš složité, ale už na to, aby vám to zavařilo mozek, už to trošku je. Zní to super. No a pokud vám nevadí si trošku vyzradit tady nějaké tajemství, tak my se teďka podíváme do prvních 2 krabiček, trošku si naznačíme, co přináší. No a pokud si nechcete prozradit tohle tajemství, tak můžete přeskočit tuhle kapitolu na YouTube a podívat se tady už na závěr. Takže pokud si nechcete prozradit, skákejte a my se teďka podíváme, co najdeme tady ve dvojce. Tak zkusím otevřít, aniž bych to nezničil. Je to kancelářská krabice. Tak. A tady vlastně v každé té krabice je trošku něco jiného a tady vlastně nám asi můžeš ukázat, co je zrovna v té druhé. Tady máme tady nějakou desku. Tak, v té druhé máme destičku,
kdy, já už tady, my to teda máme v pytlíku, protože z kartonu už jsme to vyloupali. Mm-hmm. Vy samozřejmě v novém byste to měli, byli v pěkném kartonu. Kdy my tady máme žetonky, možná by to šlo nějak vidět, tak, máme tady žetonky ingrediencí. To je přesně těch všech ingrediencí, které jsme si ukazovali na začátku. A my v tuhle chvíli víme, že každá ingredience mi vytvoří přesně dva lektvary. Tam máme tři typy, ale žádná ingredience není schopna vytvořit všechny tři lektvary. Kromě toho, že já se tady budu snažit vytvářet v té druhé hře ty lektvary tak, abych je prodala na trhu a vydělala peníze, tak mám možnost ještě navíc sdílet teorii. Mm-hmm. A ta teorie spočívá v tom, že já si budu třeba myslet na základě nějakých informací, na základě lektvaru, které už se mi podařilo uvařit, že třeba peříčko je schopno uvařit právě tady lektvar štěstí a lektvar, nevím, jestli to je vánek nebo voda, teď úplně si nepamatuju. Takže ho tady takhle umístím a v podstatě sdílím teorii v té aplikaci. Mm-hmm. Takže teďka vyberem tady tu prostřední. Musíme vybrat tu prostřední. Teď to potvrdíme. A nemám pravdu. Pokud nemám pravdu, tak dostanu tady diamant s hodnotou -1 na konci hry. Mm-hmm. Pokud bych ale pravdu měla a byla bych jako první, byl by to vlastně první ingredience, tak bych dostala diamant, na který mi dává na konci hry 4 body, které se počítá jako ke 4 penězům. Ty čtyřky jsou tady 3 a následují 2 trojky. Tady už se dá konec hry spustit také tím způsobem, že mi dojdou tady ty diamanty, kde já sdílím tu teorii. Je jich tady 5, dává to smysl, máme 6 ingrediencí, ta 6. už bude ta poslední. Takže ve chvíli, kdy máme všechny teorie, víme správně, tak si rozebereme ty diamanty a na konci hry si spočítáme kromě diamantů, odečteme si minusové body, tak ještě peníze a to je vlastně to naše výsledné skóre. Mm-hmm. Tady možná ještě doplním, pokud chcete na konci téhle hry dostat nějaký klíč právě k nalepení a otevření obálky číslo 3, tak dostanete tolik klíčů, kolik na konci hry je ještě v nezavřeném trhu zákazníků. To znamená, je tam jako takový trošku časový pres, kdy my se snažíme sdílet teorie, aby nám tady zůstal ještě minimálně jeden zákazník a my dostali klíče. Mm-hmm. To je pěkný takový twist na tu první hru, že to funguje trošku jinak a přináší tam další prvky. To zní super. A my se ještě tady možná podíváme do trojky, aby jsme vám tady neprozradili moc, ale zároveň tady vás navnadili, co všechno vás čeká. Samozřejmě ta největší překvapení, a doslova největší, tam jsou ještě dvě takové obří krabičky. A ty vám neukážeme, ale ještě vám tady můžeme ukázat, o čem je třeba tady trojka. Tak. Se dívám, že tady jsou nějací noví zákazníci, kteří chtějí nějaké dvě z brusu nové věci, které tam doposud nebyly. Přesně tak. To je lektvar lásky. Mm-hmm. Lektvar možná strachu. Teď si opravdu nepamatuju, jak je to ani v angličtině, ani v češtině. Zároveň to hezky navazuje na tu druhou krabičku, kde vlastně ve trojce máte i nálepky, nalepíte se na druhou stranu a vlastně každá ingredience už je v tuto chvíli schopná uvařit přesně 3 lektvary, protože najednou my tady máme ne 3, ale 5 lektvarů. Mm-hmm. Takže už tady trošku, ale asi naskakuje ta obtížnost co do těch různých kombinací a přesně, možností. Přesně, je to krásná matematická kombinatorika. Já jsem to celý víkend, jak říkal Vláďa, hrála s dcerou, které je 12 a tam musím říct, že z toho byla nadšená i z té obtížnosti číslo 7 a už se velmi těší na českou verzi, až se převezeme domů. Zní to super. My teďka tady sklidíme tady tu dvojku, trojku a aby jsme nic neprozradili zbytku a vrátíme se ke hře. Tak jo, a tady už jste viděli, jak fungují malí alchymisté a jedná se ta o fakt super rodinnou hru, pokud vás baví různé, právě ta kombinatorika, různé objevování možností, a tak já si myslím, že to bude přesně hra pro vás. A hlavně super, že už je ta od těch 7-8 let, takže pokud máte bystré děti a baví vás tady tento styl her, tak si myslím, že je fajn, že to je konečně vlastně nějaká taková hra, protože vlastně většina těch je právě pro dospělé. Přesně tak.
Jak jsme ji říkali, hra bude dostupná v říjnu až listopadu, pokud se nepletu, tak teďka už právě v obchodech běží předobjednávky, takže se na ně můžete podívat, předobjednat si a jakmile bude dostupná, tak vám hnedka poběží z obchodu. To je za nás pro tentokrát vše. My vám moc děkujeme, že jste se na nás dívali. Pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr, kliknout na zvoneček, ať nepřijdete o žádné naše další video. No a my se budeme těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj. Mějte se krásně, ahoj.